Novosibirsk měl lepší pohyb dvě třetiny a my jsme z toho vyplynuli vyloučení a dvakrát jsme inkasovali, ale říkám, vidím strašný pozitivum v tom, že jsme se dostali zpátky do zápasu, ukázali charakter i přes únavu, přes všechno, prostě jsme to dokázali otočit a i pro lidi, prostě pro všechny, pro nás je to strašně důležitý vítězství. Myslím si, že jako tým jsme se pozbírali v té třetině a jsme si povedali, že jdeme, je to úplně jedno, jaký je výsledek a zkusíme tam dát nějaký gól a možná se na poštěstí a nakonec to vyšlo dobré. Pozdravil pana Rulika s vítězstvom a povedal, že prvé dvě třetiny mužstvo hrálo svoju hru, tak jak bylo naplánované. Všetko išlo v podstatě dobré, vyhrávali 2-0, ale v třetí třetině některé hokejisti z mužstva se rozhodli, že budou hrát nějakou svoju hru alebo zbírat si body a vlastně ztratili tu niť, ztratili to napredování a toto, za to vlastně doplatilo celé mužstvo a tak to skončilo, jak to skončilo. První dvě třetiny jsme nehráli dobře, protože soupeř velice dobře bránil a měl výborné přesilovky, který využil a to vlastně ho dostalo do vedení 2-0. Pro nás to bylo velice těžké se přes soupeře prosazovat. Dvě třetiny jsme neměli takovou jiskru, neměli jsme takový pohyb, jaký jsme potřebovali. V třetí třetině jsme trošku změnili sestavu a doufali jsme, že střelíme kontaktní gol. To se nám podařilo a myslím si, že to bylo odrazový můstek pro to, aby jsme ještě s tím zápasem něco udělali a jsem velice rád. Řekl jsem, že jsem velice rád za to, že se nám podařilo ten zápas otočit a že jsme získali z tohoto zápasu, který se nevyvíjel pro nás dobře do vody.